Červenec 1943. Východní fronta. Hitler zahajuje nebývalou bleskovou tankovou válku proti Stalinově ohromné rudé armádě. Byli jsme stále více přesvědčeni o tom, že to zvládneme. Dva obrnění obři se střetli pancíř na pancíř v největší tankové bitvě historie. Bylo to, jako by se proti sobě rozběhly dva býci. Prohra není řešení. V sázce je totiž celý další osud druhé světové války. V hloubi duše jsem věděl jednu věc. Ať už zahynu nebo ne, zůstanu na svém místě až do konce a nakonec zvítězím. Toto je nejkrvavější válčení s tanky. Toto je bitva u Kurska. Největší tankové bitvy. V rozsáhlých stepích jižního Ruska stráží tato zvonička vražedná pole u Prochorovky. Stráží tu epicentrum té největší a nejkrvavější tankové bitvy v dějinách. Během jediného dne tu tisíce vojáků zaplatili cenu nejvyšší. Všude kolem, kam až oko dohlédne, se táhnou pole s žitem a pšenicí a právě ta tvořila v roce 1943 scénu největší a nejkrvavější tankové bitvě v dějinách válečnictví s tanky. Operace Citadela byl poslední Hitlerův riskantní tah. Ten měl změnit vývoj událostí na východní frontě. Od počátku roku 1943 se německý, kdysi tak nezadržitelný postup, tvrdě zarazil a nyní přešla do ofenzívy Rudá armáda. Zatlačila Němce zpátky o 300 kilometrů. Hitlerovi naděje na vítězství na východní frontě se rozplývají. Na jaře toho roku ale připravuje mohutnou protiofenzívu s krycím jménem Operace Citadela. Plánuje udělat manévr v podobě velkých kleští, kterými chce odstřihnout výběžek sovětského území, jehož středem je průmyslové město Kursk. Cílem je obklíčit a zničit více než 500 000 sovětských sil v kurském oblouku. Poprvé vedou útok německé elitní jednotky Hitlerovy pretoriánské gardy. 3 SS divize nechvalně proslulých pancéřových granátníků, včetně divize Totenkopf. Její členové byli naverbováni z řad Hitlerjugend a tito nováčkové na východní frontě jsou nebojácní a fanatičtí. Bylo nám sotva 20 nebo 25 let a všichni jsme byli věrní Němci a věřili ve svou vlast. Pro svůj útok Němci shromáždili 780 tisíc mužů, téměř 10 tisíc děl a 2,5 tisíce tanků. Hitler je přesvědčen, že síla a rychlost útoku jeho tankových divizí musí Němcům přinést vítězství. Oddálil spuštění operace Citadela o více než 3 měsíce, dokud neměl připravenou svou novou tajnou zbraň, nově navržené tanky Panther.
Předtím jsme měli pouze Panzer 3 a Panzer 4, ale nyní tu byl i Panther, rychlejší, lépe ovladatelný a navíc měl i výborný kanón. Zpoždění ale dalo Stalinovi čas, který potřeboval k přípravě. Jeho strategie spočívá v co nejdůkladnější obraně. Očekávanému náporu tanků se rozhodl čelit pomocí min a protitankových příkopů, které kopaly tisíce branců. Plánují absorbovat jednotlivé vlny německých útoků, vyčerpat je a překazit jejich bleskovou válku. Co u něho v duše? V hloubi duše jsem věděl jednu věc. Ať už zahynu nebo ne, zůstanu na svém místě až do konce a nakonec zvítězím. A soustředil jsem se na jedinou věc. Zabít co nejvíce Němců. Aby odolali hrozícímu německému útoku, Sověti mobilizovali téměř 2 miliony mužů, 25 tisíc děl a více než 5 000 tanků. Sovětská válečná mašina se několik měsíců před bitvou rozběhla naplno. Co chybělo tankům T-34 na palebné síle v porovnání s jejich novějšími německými rivaly, to se Sověti snažili dohnat jejich množstvím. Těch tanků jsme měli opravdu mnoho. Zbožňuji ho, vážně ten tank zbožňuji. T-34 tvořili páteř sovětských obrněných sil. Se svým hlavním kanónem ráže 76 mm a čelním šikmým pancéřováním o tloušťce 48 mm představovali T-34 ideální stroje s vyváženým poměrem palebné síly a ochrany. Na začátku léta 1943 zakopala Rudá armáda tisíce těchto tanků podél rozsáhlého kurského oblouku, položila více než 400 tisíc min a vykopala přes 4 tisíce kilometrů zákopů. Konečně jsou připraveni na německý útok a o půlnoci 5. července k němu skutečně došlo. Najednou se všude kolem zjevilo doslova ohnivé moře. Neustálé výstřely a exploze. Hluk byl doslova ohlušující. A jen velmi těžko jsme rozeznávali své okolí. Všichni jsme se báli smrti, to je jasné. Ale bylo důležité přemoci tenhle pocit. Přemoci ho. V jižním sektoru vedou německou bleskovou válku divize pancéřových granátníků SS. Ty mají za úkol proniknout sovětskou obranou až ke Kursku. Zprava je bude krýt 3. tankový sbor, jehož cílem je zajistit klíčové předmostí podél řeky Doněc a učinit tak už zarozednění během vražedné palby. Před námi byla pěchota a ženisté, kteří už překročili řeku a utrpěli těžké ztráty. Němečtí ženisté postavili most přes řeku. Dělostřelectvo Rudé armády však mířilo na místo přechodu. V tanku nám stačilo zavřít poklop a byli jsme v bezpečí. Ale ženisté tam seděli jen s ocelovými přilbami a píšťalkou v ústech. Voda v řece vypadá, jako by se při zběsilém dělostřeleckém útoku doslova vařila. Rubl i s většinou dalších tanků se dostali na druhou stranu a vyrazili vstříc jiné překážce. Minám.
Toto jsou ale protipěchotní miny, které se roztříští o pancéř tanků a nespůsobí žádné škody. Druhá rota napravo ale najela na protitankové miny a všech 12 tanků má poškozené pásy a tanky typu Tiger jsou poničené. Na pravém křídle utrpěli Němci značné ztráty, ale nic nemůže zastavit divize SS uprostřed. Dokázali prorazit 21 kilometrů širokou a 16 kilometrů hlubokou díru do sovětské obranné linie. Když nás posílili jednotky Totenkopf, tak z nás měl nepřítel obavy. Byli jsme dobří vojáci a měli jsme pověst, že se nezastavíme před ničím a budeme postupovat, ať to stojí, co to stojí. Na této širé stepy musí dělostřelci a tankisté Rudé armády čelit prudkému náporu německých Tigrů. Byl jsem velitelem 3. dělostřelecké roty. Abychom mohli s tanky bojovat, museli jsme vytvořit speciální protitanková obranná postavení, namířená na ohrožená území. Samozřejmě jsme museli pořád dávat pozor na Tigry. Ze svého pozorovacího stanoviště jsem spatřil Tigra na vyvýšeném místě na poli, jak pálí na naše tanky. Stál tam a nenechal naše tanky, aby se k němu přiblížili. Třeba, že se k němu snažili přiblížit zprava i zleva, aby ho vyhodili do vzduchu. Tank Tiger je dokonalé německé obrněné vozidlo. Pokrývá ho 10 cm silný pancíř a zepředu se prakticky nedá prorazit. Ale nejkrvavější zbraní na širých ruských stepích se stal zejména díky svému kanónu ráže 88 mm, který dostřelil přes 2 km daleko. Aby měli nějakou šanci, museli se k němu tanky T-34 přiblížit na 300-400 metrů a navíc ze strany. Chápete, v jaké jsme byli situaci? Tanky typu Tiger pokračují ve svém zdánlivě nezastavitelném postupu a v sázce je nejen město Kursk, ale také další osud celé širé matičky Rusy. Největší tankové bitvy. Tak to vypadá město Kursk uprostřed širých ruských stepí dnes. V roce 1943 stálo v epicentru obrovského ozbrojeného střetu a celý svět tajil dech, protože se rozhodovalo o osudu dvou mocností. Pátého července Hitler zahajuje operaci Citadela. Jeho elitní tankové divize vtrhly do sovětské obrany a východní fronta se ocitla v jednom ohni. Hitler chce Sověty v Kurském výběžku sevřít do obrovských kleští a zahajuje dva simultánní útoky. Jeho cílem je obklíčit a zničit Rudou armádu. V jižním sektoru jsou v čele německé armády divize SS, které během několika hodin prorazily sovětské obranné linie o 16 kilometrů.
Tankové oddíly Rudé armády z tanky T-34 dostali rozkaz, aby se přiblížili k útočícím Němcům a vytvořili obranu zadního voje. Jejich úkol nahání strach. Mají zastavit přívaly německých tanků za jakoukoliv cenu. Tykři mají lepší kanóny a sovětské jednotky se k nim musí přiblížit na co nejkratší vzdálenost a snažit se je zasáhnout na jejich nejzranitelnějším místě, z boku. Je to extrémní risk, protože Tygr dokáže T-34 zničit na vzdálenost necelých 2 kilometrů. Nadporučík Vasilij Brjukov, velí četě tanků T-34, má za úkol dostat se co nejdříve do předních linií. Míří ze severu na jih podél řeky Psel, podél přírodního příkopu, díky kterému má uniknout před kanóny Tygrů. Valí se jedním z těchto údolí, zatáčí, blíží se ke kraji a najednou spatřuje Tygra, který je přímo nad ním. Nejspíš jsem neměl žádné pocity, možná trochu strach, ale ani tím si nejsem jistý. Událo se to tak náhle. Ten tank se zjevil přímo přede mnou. V tu chvíli jsem nemyslel na nic jiného, než jak se ho zbavit, jak ho sejmout, aby nesejmul on mě. Brjukov má štěstí. Může vystřelit na jedno z mála slabých míst Tygra, na jeho spodek. Střílí jednu smrtící ránu. Jakmile chtěl sjet dolů, tak jsem ho dostal. Měl jsem štěstí, ale báli jsme se pořád. Před tím strachem nešlo utéct. Bitva u Kurska zuří už celý týden. Třeba, že mají Tygry lepší děla, Sověti mají zdánlivě nevyčerpatelné množství tanků T-34 a Hitlerův mistrovský plán začíná dostávat trhliny. Tygři z divize SS pokračují v postupu ke Kursku, ale premiéra Hitlerovy nové zbraně skončila katastrofálně. Nové tanky Panther byly uvedeny do akce příliš brzy, nesplnily očekávání a zklamaly na celé čáře. Na bitevním poli trpí mnoha poruchami a v tuto chvíli je jich v akci už jen 10 ze 200 a třetí tankový sbor není schopný dostat se z předmostí u řeky Doněc. Pravé křídlo divize SS je tak nebezpečně odkryté a protože podle příkazů mají dále postupovat, pokouší se lstí získat to, co se jim nepovedlo získat hrubou silou. Pokusí se o tajný noční postup přímo skrz sovětské obranné linie. Jedná se o velice odvážný plán majora France Beckera z 6. tankové divize, který má pověst nebojácného bojovníka. Becker chtěl dobít co největší území, abychom dosáhli našeho cíle. Ostatní mu říkali, aby počkal do úsvitu, ale on ne. Tohle je prý ideální čas k útoku. A tak se i stalo. Dva zadržené tanky T-34 umístil dopředu, aby svým zvukem zamaskovali další vozidla. V souladu s válečným právem měli na sobě německé balkánské kříže, ale ty byly přikryté dekami. Poručil jsem rádiový klid a zákaz palby. A potichu jsme projeli kolem první barikády tvořené smrtícími protitankovými děly, které po nás nestřílely. Beckerovi se podařilo obelstít Sověty pomocí charakteristického zvuku tanků T-34. Řada 22 tanků míří proti nám. Moji kolonu míjí prakticky svými pásy vedle našich pásů.
Pak ale 6 nebo 7 tanků zabočilo a zařadilo se za nás. Nařídil jsem našim, aby pokračovali dál a svůj velitelský tank, který měl pouze maketu kanónu, jsem obrátil napříč, abych nepřátelské tanky zadržel. Byl to odvážný a opravdu dobrý velitel. Vyklouzli jsme z tanku ven. Rusové nás neviděli. Odplížili jsme se k našim tankům, umístili jsme do 2 T-34 magnetické nálože a naskákali do našich tanků. Výbuchy zazářily nocí. Umístili jsme další 2 magnetické nálože. Deky byly pryč a my začali na nepřítele pálit. Byli jsme tam velice úspěšní a sejmuli jsme spoustu Rusů. Beckerovi se risk vyplatil. Divize SS už nyní byla krytá i z boku a míří kupředu, aby prorazila jednu z posledních obranných linií u vesnice Prochorovka a vydala se dál na Kursk. Němci ale netuší, že jim v cestě stojí 500 tanků sovětské 5. gardové tankové armády a brzy dojde k největší bitvě obrněných vozidel v historii. Největší tankové bitvy. Toto jsou stepy v jižním Rusku. Dnes je tu jemně zvlněná krajina s pšeničnými a žitnými poli. V roce 1943 se však změnila v bitevní pole, kde nebyla žádná možnost úkrytu pro 60-tunový tank. Je 11. července 1943, 7. den operace Citadela. Divize pancéřových granátníků SS vystříleli 48 kilometrů dlouhou díru do sovětských obranných linií. A blíží se vyvrcholení bitvy u Kurska plné neuvěřitelného násilí. Sovětská 5. gardová tanková armáda se drží v záloze asi 100 kilometrů za frontovými liniemi. Z obavy, že by německý postup mohl všechno zhatit, nyní spěchá do akce na jih od Kurska a připravuje rozsáhlou protiofenzívu z vesnice Prochorovka, zaměřenou na pravé křídlo německých divizí. Prakticky ve stejnou chvíli zahýbají divize SS na východ, také k vesnici Prochorovka. Ani jedna strana netuší, co provádí ta druhá. Téměř náhodně se tedy připravila scéna rozhodující tankové bitvy na východní frontě. Tamhle je Prochorovka. Vidíte ten kopeček? Tam se nachází. Stála tam jako němý svědek celé tragédie, která se odehrála na těchto polích a v Prochorovce. Nikdo z nás tehdy nemohl tušit, že malá vesnice Prochorovka nedaleko dráhy vstoupí do historie jako místo jedné z největších a nejdůležitějších tankových bitev druhé světové války. Večer 7. července spatřil ze svého velitelského stanoviště v Prochorovce generál poručík Rotmistrov, velitel 5. gardové tankové armády, v dálce tanky. Nejprve si myslel, že se sem blíží jednotky sovětských T-34, ale pak překvapeně zjistil, že se jedná o německé tanky. Sověti nyní musí změnit své plány proti útoku a připravují se na čelní střet s německými divizemi SS.
Měli jsme opravdu tíživé pocity, protože podle rozkazu nejvyššího generála jsme měli zůstat na místě, bojovat do padnutí a nepřenechat nepříteli Prochorovku. 12. července, Úsvit. Dunění tankových motorů je slyšet na míle daleko, protože 300 německých tanků a 500 sovětských T-34 se právě připravuje k bitvě. Za železničním náspem na levém křídle ruské armády má Savely Iljič na starosti jedno ze sovětských protitankových děl. V 8:30 byl právě on jedním z prvních, kteří si všimli postupujících moutných divizí SS. Celé pole u Prochorovky bylo doslova pokryté jedoucími tanky. Mířili jsme na spodek tanků nebo co nejblíže k jejich poklopům. Pokud se zaměřovací kříž mířidel nacházel na jednom z těchto míst, tak granát zamířil přesně tam, kam jsme chtěli. Jen díky přesné střelbě jsme mohli bojovat s tanky. Během té války jsme se učili opravdu rychle. Například jsme záhy poznali, jestli na nás pálí lehké nebo těžké dělostřelectvo. Poznali jsme, jestli po nás střílí protitanková děla. Každý projektil měl svůj specifický zvuk. Bylo velmi důležité rozpoznat, kdo a odkud na nás pálí. Kumulativní munice v sobě měla speciální látku, která při styku s pancířem tímto pancířem prohořela. Sovětské průbojné granáty obsahovaly vysoce explozivní výplň a měly prorazit 5 cm tlustý pancíř na vzdálenost 1 km, po vniknutí vybuchnout a zničit tank zevnitř. Tyto sovětské granáty tanky zapálily a proměnily je v obrovské papiňáky. Když bylo několik našich tanků zasaženo, muži uvnitř utrpěli strašlivé popáleniny. Tank po mé levé straně byl zasažen a ozývaly se z něj strašné výkřiky. Tankisté, kteří se dostali ven, měli hrozné popáleniny na horní polovině těla. Bylo to děsivé. Severně od železničního náspu v centru bitevního pole je v první vlně německého útoku na Prochorovku i tankový velitel Rudolf von Ribbentrop. Když tu Sověti udělají neobyčejné a lehkovážné rozhodnutí a postaví se Němcům čelem. To, co jsem viděl, mi doslova vzalo dech. Nějakých 150-200 metrů přede mnou jeli do mírného kopce celé vlny tanků těsně u sebe. Ani se nedali spočítat. Bylo jich neuvěřitelné množství a rychle se blížili. A najednou jsme jim stanuli tváří v tvář. Oni nečekali, že tam budeme tak rychle, a my je také nečekali. Divize SS zaujaly pozici tankového klínu s tanky typu Tiger uprostřed a lehčími pancery 4 po stranách. Plánovali pomocí svých těžkých pancířů prorazit nepřátelské linie. Sovětské T-34 jeli otevřenými poli vstříc smrtícímu pancéřovému klínu. Tigry měly lepší kanony a Sověti museli pouze doufat, že se k nepříteli dostanou co nejblíže a co nejdříve.
Nejspíše čekali, že ke střetu dojde dál, ale ne. Stály tu proti sobě dvě obrovské masy tanků a všichni z toho byli nejprve trochu zmatení a ohromení. A v tu chvíli jsem si řekl, teď a nebo nikdy. Stáli jsme proti sobě a začali se zabíjet. Bitevní pole se změnilo v chaotickou masu tanků, které do sebe pálily z bezprostřední blízkosti. Pro tankisty obou stran to byl boj o přežití. A tak to začalo. Stříleli jsme po sobě prakticky zblízka na 100-200 metrů. Nebylo potřeba žádných dalekonosných kanónů, prostě jsme stříleli před sebe. Nikdo nevěděl, jak se situace vyvíjí, ani generálové armád, ani generálové dělostřeleckých oddílů, ani velitelé brigád. Byli jsme připraveni. Byli jsme mladí kluci a příkaz byl příkaz a ten zněl do útoku. Ale nemohli jsme vědět, jak se takováto bitva vyvine. Byli jsme jen nedůležití pěšáci. To možná věděli generálové. Byl to opravdový test nervů, proto jsem už v tomto mladém věku měl šedivé vlasy. Úplně mi zešedivěly. Už v poledne celé bitevní pole hořelo a stalo se z něj doslova peklo. Hořely tam ohně, hořela auta, tanky, obilí na polích. Všechno bylo v jednom plameni. Byla to příšerná bitva. Vzhůru stoupala oblaka dýmu a byla tma, jako by byl večer. Dole probíhá válečný masakr a zhora navíc padají přívaly smrtících bomb. Všichni tam schazovali bomby, my i Němci. Nemyslím, že by Němci měli konkrétní cíle, prostě schazovali bomby jen tak dolů. Krveprolití probíhá na obou stranách. Smrt přichází ze všech stran a tankisté jsou uvězněni uprostřed. Člověk se smrti bojí, nikdo nechce umřít. Pořád mi není jasné, jak trefili můj tank, jestli to byla bomba, nebo mě trefili ranou z děla. Pavlův T-34 je plně naložený palivem i municí. To všechno je hořlavé. Říká svému veliteli, že se budou muset evakuovat, ale ten neodpovídá. Je mrtvý. Můj kamarád, který seděl vedle mě, otevřel poklop tanku ještě přede mnou. Pak hned, jak jsem se dostal ven, jsem uslyšel výbuch. Pořád si na tu bitvu vzpomínám. Pořád. Pouze dva členové Pavlovy posádky přežili. Ztráty tanků dosahují katastrofické proporce na obou stranách. Je ale jasné, že sovětské ztráty jsou větší. Porážka se ale nepřipouští a sovětské T-34 se snaží bránit Němcům v postupu, jak to jen jde. Včetně zoufalé taktiky přímých nájezdů, ke které ještě nikdy v historii bitev obrněných vozů nedošlo. Vypadalo to, jako když se proti sobě rozběhly dva býci. Největší tankové bitvy. Dubna
12. července 1943. Bitva u Kurska už zuří sedmý den a operace Citadela, Hitlerův poslední riskantní krok ve snaze zvítězit na východní frontě, se blíží svému krvavému vyvrcholení na polích poblíž vesnice Prochorovka. 300 tanků německých SS, divizí, pancéřových granátníků se čelně střetlo s 500 tanky sovětské armády na bitevním poli o ploše 5x7 kilometrů. Tolik obrněných palebných strojů pohromadě se ještě nikdy nesešlo a probíhá zde zoufalý boj na život a na smrt. Elitní tankové jednotky SS byly připraveny na nejkrvavější bitvu, ale tolik válečné techniky pohromadě ještě nikdo nikdy nespatřil a na masakr, který je tu čeká, se nedalo dost dobře připravit. Sověti dostali rozkaz, aby využili rychlosti a ovladatelnosti T-34 a najížděli přímo na německé tanky. Vypadalo to, jako když se proti sobě rozběhly dva býci. Tímto dobrovolným nárazem došlo k poškození německého i sovětského tanku. Ale takto alespoň vyřadili z akce obávaný kanón Tigrů ráže 88 mm. Němci dosud nikdy nic podobného nespatřili. Tohle je poprvé, kdy Rudá armáda použila tuto taktiku. Do tmy zbývá už jen několik hodin. Ten, kdo zvítězí v této bitvě, dobude i Kursk. Němečtí tankisté v této krvavé lázni cítí, že mají vítězství na dosah ruky. Byli jsme stále více přesvědčeni o tom, že to zvládneme. Chci vám říct, že jsme neměli strach. Proto jsme útočili a útočili. Divize SS se neúnavně pouští do bitevní vřavy. Sovětské tankové divize jsou zatlačeny skoro až k okraji Prochorovky a vojáci začínají propadat panice. A my jsme si řekli, že linie jsou proražené, oddíly se rozpadly, armáda je tlačena zpět, ale my jsme tu od toho, abychom pátou armádu podpořili. Generálové Rudé armády se ale nevzdávají. Posílají do boje stále více tanků T-34. Je jedno, kolik jich Němci zničí. Na jejich místě se stále objevují nové a nové. Rudolfa von Ribbentropa předjela lavina sovětských T-34. Pokud bychom v tu chvíli zůstali stát, ruské tanky by nás zničily. 30 metrů po naší pravici stál ruský T-34. Viděl jsem, jak se tank lehce zhoupnul na svém podvozku a natáčel střeleckou věž směrem k nám. Náhle jsem se díval přímo do ústí jeho kanónu. Šlápni na to, zařval jsem do mikrofonu a můj řidič už měl zařazenou rychlost. Odjeli jsme za to T-34. Rusové se snažili otočit střeleckou věž za námi, ale nepovedlo se jim to. Zastavili jsme 10 metrů za nehybným T-34 a otočili kanón. Můj střelec se trefil přímo do věže tanku. T-34 explodoval a jeho věž odlétla 3 metry od něj a málem trefila kanón mého tanku. Během této akce kolem nás projížděly další T-34. Na konci dne, po 11 hodinách této řezničiny, se ani jedné straně nepodařilo dosáhnout výrazného úspěchu. Němci i Sověti jsou stále tam, kde byli. Bojiště neovládl nikdo a Prochorovka je doslova vystlána hořícími vraky tanků. Bitevní pole vypadalo jako hřbitov tanků a jiné techniky. Po celém poli v roklích na krajích lesa ležely stovky zničených německých a sovětských tanků.
U Kurska německá blesková válka na východní frontě tvrdě narazila. Tváří v tvář urputnému sovětskému odporu se ani jedno rameno plánovaných hitlerových kleští vůbec nedostalo ke svému cíli. Samotný Kursk zůstává zcela nedotčen. Ztráty na obou stranách jsou ovšem enormní. Při operaci Citadela zahynulo 80 tisíc mužů a bylo zničeno na 3 tisíce tanků. Sovětům se podařilo Němce zadržet. Rudá armáda si to bude připomínat jako své veliké vítězství. Den po bitvě o Prochorovku Hitler svoje síly stáhne poté, co se dozví o spojenecké invazi v jižní Itálii a musí se nyní soustředit na válku na dvou frontách. Bitva u Kursku končí a pro Němce znamená obrovský a nenapravitelný neúspěch. Od těchto polí u Prochorovky se začnou stahovat a do 2 let se ocitnou zpátky před Berlínem. Naši bojovou morálku to opravdu velmi poznamenalo. Cože? My ustupujeme? To se nám přece nestává. Už jsme si více hurá nezařvali. Za jediný den na těchto vražedných polích u Prochorovky si smrt odnesla životy tisíců vojáků. Pro mnohé je to posvátné pamětní místo na hrdinství tankistů Rudé armády, kteří zachránili svou matičku Rus. Myslím, že to byla opravdu historicky významná bitva. Historici mají pravdu, když označují tuto bitvu za jednu z největších, které rozhodly osud celé druhé světové války. Osud této války byl po bitvě u Kurska spečetěn. Tohle byl pro Rudou armádu skutečně zlomový moment. Vzpomínám na kamarády, kteří tu zahynuli. Navždy na ně budu myslet. Navždy na ně budu vzpomínat. Přátelé, odpočívejte v pokoji. Tam v nebi.